Vítejte u dalšího technologického souhrnu. Dnes pro vás máme několik hardwareových zajímavostí, pár novinek ze světa softwaru a také informace ohledně dostupnosti grafických karet. Motorola se navíc opět snaží prorazit do světa telefonů, tak schválně, jaký to vyjde tentokrát. Pojďme na to! Razer navzdory mnoha očekávání zrealizuje svůj chytrý respirátor a pošle ho do prodeje. Důvodem je podle společnosti trvající nedostupnost ochranných pomůcek a fakt, že některé země budou očkovat i 2 roky. Projekt Hazel bude mít certifikaci N95. O usmrcení případných bakterií a virů se pak v nabíjecí krabičce stará technologie na bázi UV záření. Kromě toho bude maska plně utěsněná, takže o bezpečí nemusíte mít strach. V sobě pak ponese ještě reproduktor a mikrofon, aby vás i přes masku bylo dobře slyšet. Navíc se vám pak díky aktivní ventilaci prý bude v masce i dobře dýchat. Cenou se ovšem zatím Razer nepochlubil. Hudební streamovací služba Spotify dostane konečně redesignovou aplikaci pro počítače. Starý program v některých funkcích zaostával a ačkoliv přinášel skoro vše potřebné, rozvržení aplikace zkrátka nebylo ideální. Spotify prohlásilo, že s tímto redesignem kombinuje technické možnosti moderních přehrávačů spolu s jejich uceleným designem a funkcemi, které všichni v počítačové aplikaci očekáváme. Update, který na počítače přijde prostřednictvím Microsoft Store a Epic Game Store, přinese i některé nové funkce, jako například stahování jednotlivých skladeb. Uživatelům se bude dostávat v příštích týdnech. Společnost Sony představila televize nové generace pro hráče. Televizory propaguje připojené k PlayStation 5 a tak dává jasně najevo, že na hráče myslí. Nové televizory nabízejí nízký input lag, variabilní obnovovací frekvenci a díky HDMI 2.1 přináší rozlišení 4K při 120 snímcích za sekundu. Současně jde o první televize s technologií kognitivní inteligence, která si staví na skvělém zpracování obrazu i zvuku, jež vás vtáhne do děje. O nedostatku karet se už bavíme hodně dlouho a už hodně dlouho čekáme na jeho konec. Ten ale minimálně teď určitě nepřichází. Asus na své konferenci pro investory řekl, že pokud jde o grafické karty, v současné době je hlavním problémem nedostatek dodávek od Nvidia. Proto je omezen jejich export. Asusu jednoduše chybí zásoby a tak ceny rostou. Podle všeho to ale není jen jejich problém. Výrobce totiž dodal, že jednotky komponent se snaží získat všichni. Asus společně s těmito vyjádřeními představil odhady zisků nižší než v posledním čtvrtletí minulého roku. Důsledkem malých dodávek se například karta Asus GeForce RTX 3080 prodává v přepočtu za necelých 24 000 korun, respektive 910 euro, místo původních 16 000 korun, tedy 620 euro. YouTube a jeho demonetizační a copyrightový systém zažili v posledních letech mnoho špatných ohlasů. I proto se YouTube nově rozhodl přidat kartu kontroly, jež je zahrnuta při procesu uploadování videa. YouTube okamžitě po nahrání video oskenuje jak na použití licencovaných klipů, tak na vulgarity nebo další reklamně nepřívětivé elementy. Případné nálezy pak přehledně shrne a dá autorovi přesně vědět, kde se problém nachází. Toto opatření by mohlo teoreticky pomoct řadě tvůrců, kteří u spousty videí mají problémy s vyhodnocováním systému. Americká společnost Qualcomm, specializující se na procesory mobilních telefonů, představila nový přírůstek do řady střední třídy. Nový procesor 780G je o 40% rychlejší než jeho předchůdce a přináší například i podporu 140 Hz displeje. Kromě toho bude schopen zvládnout trojité vyfocení 25 megapixelové fotky nebo HDR ve 4K. Podporovat bude také Wi-Fi 6E a Bluetooth 5.2. Procesor stejné řady má například i Google Pixel 5. O opravdu bezdrátový vysavač společnosti Dyson bychom asi doma stáli všichni. V reálném čase rozlišuje velikost částic prachu a ukazuje jejich množství na displeji. Kromě téhle cool funkce má hlavice na sobě zelený laser, který prach a nečistoty před sebou zvýrazňuje. Uvidíte tedy, jak moc je podlaha před vámi znečištěna. Vysavač Dyson V15 Detect, představený 24. března, stojí v přepočtu nemalých 15 500 korun, tedy 600 euro. Co myslíte, vyplatí se? TechFeed se zatím rozjíždí skvěle, nicméně pokud se vám naše videa líbí, můžete nám pomoci kliknutím na like, odběr či napsáním komentáře. Dostaneme se tak rychleji k novým funkcím YouTube a budeme moci vytvářet ještě kvalitnější obsah. S
Společnost Sony vypnula starší verzi PlayStation Store určenou pro nakupování her pro PlayStation 3, PS Vita, PSP přes webový prohlížeč. Hry a další obsah pro tyto platformy lze nyní zakoupit pouze přes dané zařízení. Nová verze PlayStation Store byla spuštěna v říktobru minulého roku a soustředí se výhradně na obsah pro PlayStation 5, PlayStation 4 a PlayStation VR. Postrádá nejen hry a DLC pro PS3, PS Vita a PS5, ale také témata a avatary. Korejský výrobce elektroniky Samsung představil svou novou technologii paměťových modulů. 512 GB DDR5 RAM bude podle společnosti o 13% efektivnější na elektřinu a přitom dvojnásobně rychlá. 0,5 TB operační paměti je docíleno 8 vrstvami 16 GB modulů. Krom toho, že se jedná o high-end technologii, bude ceny ovlivňovat ještě nedostatek komponent. Podle Bloombergu se nová verze RAM na začátku bude prodávat o 30 až 40% nad cenou. Značka Motorola do Evropy a Latinské Ameriky posílá dva telefony, které mají ambice se stát dominantními ve střední třídě. Oba mají 90Hz HD displeje, zvládají 5G a nesou 5000 mAh v baterii. Nejvíce ale asi zamrzí to, že levnější telefon disponuje pouze 720p displejem. Motorola G100 si už teď můžete koupit v Čechách za 13 000 Kč. Levnější G50 na trh teprve dorazí. Pracovní organizační platforma Slack se nechce nadále zaměřovat pouze na text. Podle ředitele společnosti na platformu zamíří videohovory. Slack si myslí, že by právě hlasová komunikace mohla zaměstnancům pomoct. Obzvláště ve dnešní době. Videohovory by neměly přímo konkurovat Zoomu ani Microsoft Teams. Zvolí prý mírně odlišný přístup. Zatím nevíme, kdy bude Slack o videohovory obohacen. Pracuje se na nich ale už od začátku roku. Mikrotransakce jsou ve videohrách běžnou záležitostí a i přesto, že mnohým hráčům vadí, je vývojáři do her kvůli příjmům dávají. Teď tohoto prodejního modelu ale využije i známá německá automobilka. Nejnovější vozy BMW mají řadu doplňkových funkcí, za které je nutné zaplatit zvlášť. Dříve byly tyto věci dostupné prostřednictvím SD karty, ale služba se v průběhu let vyvíjela a nyní nabízí celou řadu dalších funkcí s možností si je koupit jednoduše online a odemknout je ve svém voze. Reakce lidí jsou na internetu smíšené. Některým vadí, že BMW tímto způsobem blokuje i funkce, které zvyšují bezpečnost. Na druhou stranu jde o zajímavý model. Zákazník se již nemusí rozhodovat o doplňkových službách při koupi vozu, ale může si je kdykoliv odemknout za poplatek. To každopádně znamená, že funkce jsou ve voze přítomné, ale jsou zamknuté, stejně jako ve videohrách. Budete si moci například zaplatit malý poplatek za každoroční aktualizaci map, zviditelnění parkovacích míst, či si lze dokonce za 3000 korun koupit zvuk závodního motoru, který vám bude při jízdě simulovat reproduktory. No, žijeme v zajímavém světě. To by bylo pro tento týden vše. Mezitím, co budete čekat na další epizodu zase za týden, můžete se podívat třeba na náš test židle od CZC, či prozkoumat tohle Lego s tématikou Maria. Jinak se uvidíme zase příští středu. Nebo čtvrtek.